Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Vítám vás u zpráv. Dnes máme 12. února 2021 a formát zpráv, které uslyšíte, bude následovný. Nejdříve si dáme několik informací a článků z domácího ranku, poté přejdeme na informace od Boženy Whitingerové a nakonec se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida a jeho příspěvku na Nové republice. První zpráva, kterou vám přetlumočím, mi přišla na sociální síť a neměla jsem zatím možnost skontaktovat se s dotyčným, který mi to poslal. To znamená, nemám zpětnou vazbu, ale pracujeme na ní. Informace vypadá následovně. Takže si to pojďme shrnout, tak, aby to pochopil každý. Jdeme na to. Náš pan premiér vlastní investiční fond, který mu spravuje jistý pán je Janov. Pan premiér vložil do tohoto fondu 5 miliard korun, takzvaně na rozjezd. Tenhle ten superfond, jež má za úkol investovat a vydělávat penízky pro našeho pana premiéra, tak tenhle fond pod správou pana Janova koupil společnost Future Life. Na tom není nic špatného, řeknete si, jenže ona společnost Future Life vlastní společnost Vidia Diagnostic. Společnost Vidia Diagnostic vlastní 18 odběrových testovacích míst v České republice, což pořád není tak strašný problém. 18 z celkových asi 300 odběrových míst. Jenže ředitelem Vidia Diagnostic je Marcel Toporčák. A vážený pan Toporčák vlastní společnost Medicon a ta má pod sebou těch zbývajících 280 odběrových míst. No, není to ale náhodička? Není. Jen je to velmi krásně naplánováno, takže náš pan úžasný, nejlepší pan premiér vlastní a ovládá 300 testovacích míst. Troška matematiky na závěr. Za jeden test je účtováno VZP 1500 korun. Za jeden měsíc bylo v České republice uděláno cirka 15 milionů těchto testů. A budem počítat, 1500 krát 15 milionů, a to je, vážení přátelé, 22,5 miliard českých korun za jeden měsíc. Ano, slyšíte správně. Ještě opravdu věříte ve virus? Já ano, ale nejmenuje se COVID, ale Andrej Babiš. Po zajímavé informaci ohledně odběrových míst zde máme další článek, který je z Blesku a jedná se o nouzovém stavu. Nouzový stav v Česku po více než 4 měsících končí. Platí jen do nedělních 23:59 středoevropského času. Jeho opakované prodloužení odmítla sněmovna. Vláda tak ztrácí pravomoc rozhodovat o zavírání obchodů, restaurací i služeb. Prakticky nulovou hodnotu dnes bude mít i protiepidemický systém PES. Podle ministra zdravotnictví Jana Blatného všech 5 pásem rizika vyžaduje nouzový stav především kvůli tomu, že se i v nejnižších stupních rizikového indexu omezuje shromažďování. Všech 5 stupňů tak rázem přestává platit a otěže nyní přebírá ministerstvo zdravotnictví, hygienici a hejtmani. Podívejte se, co se od pondělí změní. Podle Blatného způsobí konec nouzového stavu striktní a rychlé zhoršení epidemiologické situace, a to po celé republice,
do 14 dnů, uvedl, že se budou moci otevřít obchody, služby, muzea a galerie, stejně tak i bazény a posilovny. Pravomoc za udílení opatření totiž nyní přebírají krajští hejtmani a hygienické stanice. Ty mají podle zákona o ochraně veřejného zdraví pravomoc jen ve školách a na místech, která jsou prokazatelně ohniskem nákazy. Ve stavu nouze se začne regulace řídit zákonem o ochraně veřejného zdraví. Hlavní hygienik, tedy Jarmila Rážová, má relativně velké plošné kompetence. Smí nařídit zavření škol, restaurací i ubytovacích zařízení, může žádat vyčlenění lůžek na covidové účely, jak upozorňuje server Lidovky.cz. Obchody by se podle Blatného mohly otevřít. Vláda totiž nemá bez nouzového stavu možnost je uzavřít. Stejně tak nebude mít pravomoc ani hygiena. Provozovnu lze uzavřít pouze v případě, že je prokázáno, že je ohniskem nákazy. Hygiena by mohla nařídit jen roušky, dezinfekci, rozestupy a maximální počet zákazníků přítomných v jeden okamžik v prostorách obchodu. To samé platí pro služby, jako je kadeřnictví či třeba poskytovatelé masáží, kosmetiky a podobně. Školy i restaurace mají smůlu. Zde může zasáhnout vláda, respektive ministerstvo zdravotnictví, s pomocí zákona o ochraně veřejného zdraví. Stejně tak může jejich provoz omezit samotný kraj nebo krajská hygienická stanice. Takže v pondělí jdeme do školy, zeptal se v pátek na Twitteru jeden z učitelů v návaznosti na rozhodnutí sněmovny neprodloužit nouzový stav. Ne, školy může ministerstvo zdravotnictví nechat zavřené i bez nouzového stavu, a to svým mimořádným opatřením, vzkázal ministr školství Robert Plaga. Podobně je to i s restauracemi, na které hygiena není krátká. Na rozdíl od nouzového stavu ale musí rozhodnutí o uzavření přijmout jen na omezenou dobu. Budeme se moci scházet? Jak již upozornil ministr Jan Blatný, shromažďování nemůže být zakázáno. Přitom všech 5 stupňů PES na shromažďování cílí. O omezení pohybu či pobytu na vybraných místech hovoří stav nebezpečí. Mohl by jej tak vyhlásit na maximálně 30 dní hejtman daného kraje. Hygiena by o zákazu vycházení a scházení mohla rozhodnout podobně jako u škol. Pokud se prokáže epicentrum nákazy, může hygiena uvalit plošnou karanténu. Bude moci nadále pomáhat armáda? Koncem nouzového stavu podle ministra vnitra Jana Hamáčka skončí zásobování ze státních hmotných rezerv. Kraje se tak budou muset spolehnout na vlastní zásoby, například plicních ventilátorů nebo ochranných prostředků. Ministr obrany Lubomír Metnar však uvedl, že udělá vše proto, aby vojáci mohli zůstat na covidových odděleních i po skončení nouzového stavu. Stejně tak může o jejich pomoc požádat obec. Neznamená to tak, že by z nemocnic a dalších zařízení hned odešli. A co cestování? Zde by došlo k naprostému uvolnění hranic a opatření. Cestování nemůže nikdo zakázat. Ostatně i nyní je cestování za určitých podmínek povoleno. Nadále ale budou platit opatření, která má daný stát. Hejtmani přichází se stavem nebezpečí, tolik potitulek. Hejtmani vyzývají vládu na pátek ke společnému jednání. Chtějí zjistit, jaký bude postup po skončení nouzového stavu, informovala v tiskové zprávě mediální zástupkyně Asociace krajů České republiky Hana Brošková. Je důležité si uvědomit, že nouzový stav je jen rámec pro to, abychom i my v krajích měli nástroje pro boj s pandemií. Je škoda, že řada opatření vlády nedávala lidem smysl a obětním beránkem se tak stal právě nouzový stav, uvedl předseda asociace a hejtman Jihočeského kraje Martin Kuba. ODS. Jednoznačně jsme se s ostatními hejtmany shodli na tom, že musíme jako asociace rozpoutat debatu, abychom zjistili, jak chce vláda řídit stát a bojovat proti pandemii bez nouzového stavu, řekl Kuba. Zřejmě si myslí, že tento stav je pandemie.
To je zvláštní. Na stav nouze, který z neděle na pondělí po 5 měsících skončí, se váže většina vládních restrikcí k omezení šíření COVID-19. Některé z nich by ale podle odborníků i poslanců bylo možné vydat i jiným způsobem. Hejtmani Středočeského, Karlovarského, Pardubického, Libereckého a Olomouckého kraje a pražský primátor dnes uvedli, že v případě neprodloužení nouzového stavu chtějí ve svých krajích a v Praze vyhlásit stav nebezpečí. Stejný postup budeme navrhovat i ostatním krajům na dnešním online mimořádném jednání v rámci Asociace krajů České republiky, uvedli hejtmani a pražský primátor v prohlášení. Stav nebezpečí je podle nich slabší právní oporou pro krizová opatření. Je to ale příležitost k posouzení smysluplnosti dosavadních opatření, uvedli. Co to tedy je nouzový stav? Nouzový stav je státní krizové opatření vyhlašované v případě závažných živelních, ekologických nebo průmyslových katastrof, nehod nebo jiného nebezpečí, které ve značném rozsahu ohrožují životy, zdraví nebo majetkové hodnoty anebo vnitřní pořádek a bezpečnost. Vyhlášení nouzového stavu a také stavu ohrožení státu a válečného stavu upravuje ústavní zákon číslo 110/1998 sbírky o bezpečnosti ČR. Nouzový stav vyhlašuje vláda v případě nebezpečí z prodlení premiér, přičemž vláda jeho rozhodnutí do 24 hodin od vyhlášení schválí nebo zruší. Pokud by vláda nyní opětovně rozhodla o vyhlášení nouzového stavu, mohlo by se jednat o protiústavní jednání. V případě, že by ale hejtmané vyhlásili napříč kraji stav nebezpečí, mohlo by se o nouzovém stavu jednat znovu. Vláda například může nařídit evakuaci osob a majetku z vymezeného území, zakázat vstup, pobyt a pohyb na vymezených místech, rozhodnout o ukládání pracovní výpomoci nebo povinnosti poskytnout věcné prostředky k řešení krizové situace či rozhodnout o bezodkladném provádění staveb, terénních úprav nebo odstraňování staveb za účelem zmírnění nebo odvrácení veřejného ohrožení vyplývajícího z krizové situace. Tolik tedy nouzový stav. Já myslím, že je velmi důležité, aby se lidé naučili žít bez restrikcí a našli v sobě každý dostatek zodpovědnosti k sobě a k ostatním lidem a respektu vůči nim, vůči svému zdraví i zdraví svých spoluobčanů. A to je, myslím, velmi důležité. Pakliže si srovnáte ty dva stavy, tak jak by to vyhlásili hejtmané, stav ohrožení, anebo nouzový stav, není mezi nimi velkého rozdílu, ale lidé v nouzovém stavu přicházejí o svá práva, která jim zaručuje ústava. Lidem by se měly předkládat pravdivé informace. Podíváme se tedy na takové srovnání. Pacienti leží na chodbách, tvrdil Blatný. Není to pravda, brání se nemocnice. Hradecká nemocnice se ohrazuje proti tvrzení ministra zdravotnictví Jana Blatného, že ukládá pacienty na chodbách. Vláda ve čtvrtek rozhodla o tom, že uzavře některé okresy, včetně Trutnovského, Královéhradeckém kraji. Když chtěl minister zdravotnictví Jan Blatný ilustrovat, jak je situace v regionu vážná, popisoval neutěšený stav pacientů přetížené hradecké nemocnici. Podle sdělení ředitele například hradecké nemocnice se pacienti musí ukládat mimo klasické pokoje, třeba i na chodbách té nemocnice. Nemocnice je velmi přetížená, podobně jsou na tom i ostatní nemocnice v tomto kraji, uvedl ministr. Seznam zprávy.
se informaci pokusili ověřit a nemocnice ji popřela. Pacienti v žádném případě neleží na chodbách a je pro ně zajištěna péče odpovídající jejich zdravotnímu stavu, vyvrátil ministrova slova mluvčí fakultní nemocnice v Hradci Králové Jakub Sochor. Nemocnice je ale podle něj opravdu na hraně svých kapacit. Leží v ní přes 220 pacientů s covidem, z toho 60 na lůžkách intenzivní péče. K ukládání pacientů mimo pokoje nemuseli přistoupit ani v žádné z pěti krajských nemocnic, uvedla mluvčí zdravotnického holdingu Královéhradeckého kraje Lucie Chytilová. Tolik tedy informace o zkreslování situace, ale já ještě k tomu musím dodat, že pro nemocnice je určitě velmi výhodné, když mají všechna lůžka na jipce obsazená právě covid pacienty, protože na jednom lůžku za covid pacienta mají za týden příplatek 400 tisíc korun. V další zprávě si dáme informaci ze Sputniku. Česko si zaslouží německou nadvládu, volá známý politik s vazbami na EU. Česká republika nezvládá pandemii koronaviru. Bývalý český eurokomisař a pravá ruka šéfa Evropského parlamentu pro nás chce německou nadvládu, prý je to řešení. Je to spíš ale ostuda. Přáli byste si, drazí posluchači, aby nám vládli Němci, aby Německo převzalo kontrolu nad naší republikou? Bylo by to z čistě humanitárního hlediska. Taková pomoc v nouzi, že ne? Pavel Telička to vidí jinak. Skoro rok nás trápí COVID-19. Skoro rok žijeme v podmínkách, které nejde nazvat normální život. Vláda něco dělá, ale situace se nezlepšuje. A to nás štve. Lidi demonstrují a bouří se proti hloupým nařízením. Ale vše probíhá v mezích. A pak tu jsou tací, kteří jsou asi natolik zoufalí, že by nás zaprodali Němcům. 8x větší Německo nemá za včerejšek ani polovinu nových případů, co Česko. Na čase požádat Německo o pomoc, ne z lůžky, ale celkovou zprávou, napsal na svém Twitteru bývalý místopředseda Evropského parlamentu, první český eurokomisař, dříve člen KSČ, nyní předseda PIDi hnutí Hlas. Telička se v zápětí omluvil, nebo to mělo vypadat jako omluva. Přišlo o nadsázku, kterou nepochopí jen v uvozovkách chytrolíni se sklony k nacionalismu a nenávisti. A bývalý diplomat, dnes lobista, má pravdu. Vlastenec jeho slova pochopit nemůže. Nejde tady o pouhý, bodrý šťouchanec do neschopné vlády, ale přinejmenším zpochybnění suverenity naší republiky, přičemž byl vybrán příklad, který z hlediska českých dějin je amorální až bestiální. Všichni, možná až na Teličku, víme, co Němci dělali s obyvateli Čech, Moravy a Slezska. Terezínské geto, Lidice, Ležáky, Javořičko, Ploština, to jsou jen některé příklady té efektivní zprávy z Německa. A teď si představte, kdyby nějaký levicový politik na Twitteru napsal, že by nám Rusko mělo poslat bratrskou pomoc, to by Teličkům praskla žilka, to by vyváděli média hlavního proudu, by s gustem natáčela znepokojené reportáže, liberální experti by na obrazovkách a internetu šířili svá moudra o ruském vlivu, ztrátě paměti, paralelách se srpnem 1968 a tak dále. Já tady skončím článek, protože to podstatné jsme si řekli. A ještě informace ode mne o panu Teličkovi. Telička jako neschopný vyjednávač při přístupovém jednání do Evropské unie a nebo krysa, která zcela úmyslně škodila České republice? Co je to za bezcharakterního a tupého kariéristu? Komu slouží a za kolik? Je to stejná sorta jako Jourová a spol. Servilní, bezskrupulózní odpad českého národa.
Vážení, byli jsme před Rakouskem, budeme i po něm. Byli jsme před nouzovým stavem, budeme i po něm. Vždy bude platit, že lidé mají používat svůj rozum a neděsit se apokalyptickými zvěstmi o budoucnosti bez nouzového stavu, jen abychom to přežili. Vážení posluchači, dostali jsme se do další části Bleskových zpráv. Podíváme se na informace od Boženy Weitingerové, které jsou ze čtvrtka 11.2.2021 z nočních hodin. Čerpá se ze zdroje Ruská vesna. Jako kufr bez rukojeti ukrajinské ministerstvo si neví rady s dalším osudem nedostavěného křižníku Ukrajina. V Indii se pustili do Twitteru. Pracovníkům hrozí až 7letý trest vězením, pokud se budou vměšovat do vnitřních záležitostí země. U Britů byly objeveny nové příznaky koronaviru. Zimnice, ztráta chuti k jídlu, bolesti hlavy, bolest svalů. Tak, že by to bylo něco nového. Ozbrojenci z ukrajinské armády utrpěli ztráty v Donbasu na technice i živé síle. Vyplývá to ze zprávy o vojenské situaci v Luganské republice za poslední den. Ruské filmy se dostaly do zkráceného seznamu pro ceny Oscar. Ukrajinská propaganda je mimo hru. Film ruského režiséra Andreje Končalovského Drazí soudruzi se dostal do užšího výběru filmu pro udělení ceny. Velká hrozba pro Rusko. 20. století bylo rekordní co do narušování samotných základů stabilního života veškerého obyvatelstva a v 21. století stále ještě nemá ruská společnost vytvořenou kolektivní imunitu vůči těmto procesům. Ukrajina je připravena se sklonit před Ruskem, aby si neudělala kosmickou ostudu. Má totiž připravenou družici pro vynesení na oběžnou dráhu, ale nemá ji tam jak dostat, bude muset požádat Rusko. Příroda se hrozivě mění, globální změny zasáhly už lidstvo. Změna klimatu se může stát velkým problémem pro lidi se sklony k alergiím, varují vědci. Ostudný skandál, objevují se nové a nové reakce na šílené obviňování německého prezidenta ze strany ukrajinského velvyslance v Německu. Kdo a proč se na Ukrajině snaží rehabilitovat nacismus a vylepšovat Hitlerův obraz? Proč tolik zesílili snahy přepisovat historii druhé světové války? Ukrajina se zcela vědomě distancuje od svého podílu na vítězství nad německým nacismem a v podstatě se staví do role země, která spolu s fašistickým Německem válku vlastně prohrála. I dnes je na Ukrajině zřetelně znát, kde žije obyvatelstvo, jejich předkové německá vojska srdečně vítali a kde žijí lidé, kteří jim od samého počátku kladli rozhodný odpor. Ukrajinský velvyslanec si počíná, jako by byli Bandera se Suchevičem, kteří Hitlera porazili. Kyjevský novinář Gleb Jašenko připomíná podobný skandál s ukrajinským konzulem v Hamburku Vasilem Maruščincem, který se svým antisemitismem a svou láskou k Hitlerovi se naprosto netajil. V podobném duchu už jedná i současný ukrajinský prezident Vladimír Zelenský, který v Polsku začátek druhé světové války interpretoval jako společný útok dvou totalitních režimů, německého nacistického a sovětského komunistického, na vzorově demokratické Polsko. Není od věci si připomenout, že Ukrajina spolu s USA jsou jediné země, které odmítají v OSN podpořit rezoluci odsuzující heroizaci nacismu.
Nacismus zvedá hlavu i v Arménii. V této zemi probíhají procesy velmi podobné tomu, jak vznikal nacismus v Německu po porážce v první světové válce. Bývalý neonacista Ilja Kiva předpověděl Ukrajincům bez ruské vakcíny osud pokusných králíků. Pro Evropu se Ukrajina stala rozvojovou zemí, kam budou dodávat vakcínu výhradně za účelem jejího dodatečného otestování. Rusko může sklidit globální úspěch kvůli vakcíně Sputnik V, píše Washington Post. Rusofobní americký list označuje vakcínu za vítězství v uvozovkách kremelské měkké síly. Erdogan se chystá na měsíc, dotáhne Turecko svůj lunární program, Ankara spouští vlastní kosmický program. Čínský nejvyšší představitel Xi Jinping varuje, že svět čeká katastrofa, pokud se střetnou Čína a USA. Joe Biden volal svému čínskému kolegovi. Rekordní skupina Ukrajinců se pokoušela integrovat do Polska s falešnými doklady. Cizinci se přiznali, že použili falešné dokumenty a prohlásili, že pro ně to byla jediná možnost, jak se dostat do některé země Evropské unie. Rogozin informoval o připravovaných testech bezpilotní tramvaje na kosmodronu. Vostočný propojí rychlostní tramvaj přes tajgu letiště, město a komplex kosmodronu. Při Zelenského politickém kurzu čeká Ukrajinu rozpad, říká poslanec krymského parlamentu. Ukrajinské politické vedení hraje nebezpečnou hru, skáčou pořád na stejné hrábě, když se snaží zorganizovat provokaci u hranic Krymu. Koronavirus v Rusku po týdnu snižování začal dnes opět růst počet nově nakažených. Skandál na mistrovství světa v biatlonu. Ukrajinka, která skončila na čtvrtém místě, obvinila Švédku, která skončila na třetím místě, z nečistého soupeření. Měla ji během závodu vytlačovat z dráhy na neuježděný sníh a do křoví. Přestaňte řinčet zbraněmi v Černém moři. Ruské velvyslanectví tvrdě odpovědělo Spojeným státům, americká 6. flotila se nemůže dočkat, až najde v Černém moři nepřítele. Chtějí Bělorusko zlomit, ale my musíme vytrvat, říká Lukašenko. Prezident zdůraznil, že země Západu nemají žádné politické ani morální právo diktovat Bělorusům, jak mají žít. Zelenský přivezl na Donbas velvyslance v uvozovkách Velké sedmičky. Prezident Ukrajiny má v plánu v doprovodu zahraničních velvyslanců se seznámit se situací na frontě a pohovořit s vojáky. Ve Světové zdravotnické organizaci začaly hovořit o jiném datu objevení koronaviru. Mezinárodní skupina expertů WHO 4 týdny pracovala v Číně a nyní představuje své závěry. Koronavirus se v centrální Číně objevil už v říjnu 2019. Slíbená provokace. Ukrajina oznámila smrt svého vojáka v důsledku kulky ostřelovače den návštěv Zelenského z velvyslanci v Donbasu. Ve skutečnosti se jednalo o ukrajinského vojáka s opozičními názory, který byl svými spolubojovníky zastřelen při pokusu uniknout zatčení. Rusko vždy bylo a zůstane hlavním strategickým partnerem Běloruska, říká Lukašenko. Na tandemu Bělorusko-Rusko závisí mírová stabilita a budoucnost regionu, jestli tu bude mír nebo válka.
Gazpromu zveřejnili termín spuštění severního proudu 2. Pro dokončení plynovodu zbývá položit kolem 120 km potrubí v dánských vodách a necelých 30 km ve vodách Německa. Hotovo je tedy 94%. Práce na dánském úseku budou dokončeny už v dubnu. To znamená, že by mohl být uveden do provozu ještě v tomto roce. Bitva proti Banderovi na Ukrajině pokračuje v Kyjevě. Pravděpodobně zmizí prospekt a ulice pojmenované na počest ukrajinských nacistů. Přejmenování jejich jmény bylo podle soudu nezákonné. Jedno fiasko za druhým. Evropská unie potvrdila rezoluci o plnění dohody o asociaci Ukrajiny s EU, ale kritizovala Kyjev a požaduje ukončení činnosti stránek Mirotvorec, které nezákonně nakládají s osobními údaji mnoha osob. Putin dal příslib, že Rusko neopustí Donbas. Margarita Simonyan vyzvala Putina, aby začlenil Donbas do Ruské federace. Putin odpověděl, že to prozatím není z mnoha důvodů možné, ale že v žádném případě Rusko Donbas neopustí. Běloruský ministr zahraničí promluvil o nutnosti přehodnocení zahraniční politiky země. Podle jeho slov je ústavně zakotvená snaha o neutralitu v rozporu s realitou. Chorvaté se hromadně obracejí na ruské velvyslanectví se žádostí o vakcínu Sputnik V. Velvyslanectví muselo vydat prohlášení, ve kterém vysvětluje, že něco takového není v jeho kompetenci. Stálý zástupce Ruska při OSN Vasilij Nebezňa označil Německo a Francii za spolupachatele válečných zločinů v Donbasu. Prohlásil, že země, které se postaví za jednu ze znepřátelených stran, lze těžko označit za prostředníky. Evropský parlament požaduje odložení spuštění běloruské jaderné elektrárny. Dále navrhl Evropské komisi pozastavit s Běloruskem obchodování s elektřinou. Ruské ministerstvo zahraničí podezírá Západ z příprav jaderné války. Prohlášení učinil náměstek ministra zahraničí Sergej Ryabkov. OBSE přiznala, že rozhovory ohledně Donbasu se dostaly do slepé uličky. Spojené státy definovaly podmínku pro zrušení sankcí proti Rusku. Rusko se má stáhnout z Krymu. Prohlášení zaznělo na zasedání Rady bezpečnosti OSN. V Číně zakázali britskou televizní stanici BBC World News. Londýn zuří, důvodem bylo porušování principu spolehlivosti informací a nestrannosti. Mohutné výbuchy ruské letectvo zlikvidovalo tajné základny zahraničních žoldáků v Sýrii. Zelenský prohlásil, že zavřel v uvozovkách cizí televizní stanice, financované z Ruska a Donbasu, informuje o tom prezidentská kancelář. Už nemají čím by dále strašili. Ve státní Dumě komentovali podmínku pro zrušení sankcí. Nedávno USA prohlásili, že nezruší sankce, dokud Ruská federace nezmění svou politiku vůči Ukrajině. Tolik zprávy z východu a my se posuneme do třetí části bleskových zpráv. Máme připravený článek z Nové republiky s názvem Porošenko. Výměna moci ve Washingtonu je možností pro vstup Ukrajiny do NATO. Článek vyšel 12.2.2020.
21. Ex-prezident Ukrajiny, předseda strany Evropská solidarita Petr Porošenko zveřejnil výzvu prostřednictvím videa, v níž je krok za krokem plán euroatlantické integrace pro nynější úřady. Poukázal na to, že příchod do Bílého domu Joe Bidena dává Ukrajině šanci pro vstup do NATO už v dohledné budoucnosti, píše o tom agentura Interfax Ukrajina. Porošenko vyzval, aby se v úvozovkách zastavil rozklad antikorupční infrastruktury, realizovala soudní reforma, prohloubila sektorová integrace s Evropskou unií, obnovila důvěra partnerů a aby se úporně pracovalo na získání MAP, tedy akčního plánu členství v NATO. Rovněž připomněl, že přesně před 2 roky Nejvyšší rada hlasovala pro nevratnost evropského a euroatlantického kurzu Ukrajiny. Čas ukázal, že jsme se nezmýlili. Úřady se alespoň formálně drží strategie vyznačené v ústavě. Slova přinejmenším říkají správná, ale činy jsou často v rozporu s vysloveným. Ukrajina ztratila tempo a naše vztahy s Evropskou unií se dostaly do krize, kterou je už těžko možno skrývat, poznamenal ex-prezident. Porošenko soudí, že úřady musí realizovat plán soudních a antikorupčních reform, který odpovídá kritériím Evropské unie a NATO. Vláda sama žádala Velkou sedmičku, aby jí poskytla tento plán, ale když ho získala, působí přesně naopak, podotknul. Politik také radí, aby byla prohloubena sektorová integrace ve sféře energetické, digitální, celní, schengenské. Existence ambiciozních integračních projektů umožní přilákat investice na Ukrajinu, vytvořit nová pracovní místa a zvýšit životní úroveň lidí, je přesvědčen. Ve skutečnosti zatím ani jeden z jeho manévrů nevedl k požadovanému výsledku. Výměna moci ve Washingtonu otevírá Ukrajině možnosti aktivizovat vlastní snahy při přiblížení se Ukrajiny k NATO. Biden na této cestě určitě nebude Zelenskému činit překážky. S akčním plánem členství v NATO nikdo za námi běhat nebude, zdůraznil Porošenko. Podle slov 5. prezidenta právě MAP spouští mechanismus připojení Ukrajiny k alianci. Svého času jsme plánovali získání MAP k roku 2023. Zda se nám podaří vejít se do tohoto harmonogramu, to nejvíce záleží na Zelenském, na schopnosti ukrajinské diplomacie přesvědčit všechny západní partnery o nutnosti neohlížet se na Rusko, prohlásil. Porošenko podrobil kritice práce nynějších ukrajinských silových struktur. Vyšetřování, předání Rusům informace o speciální operaci ohledně zadržení Wagnerovců. Svého času jsme nejeden rok usilovali o to, abychom přesvědčili naše západní partnery, včetně zpravodajského společenství, že tajemství už od nás v uvozovkách neodtékají do Moskvy. A tu takový kiks, který to všechno škrtá a podkopává důvěru. Pro Novou republiku vybrala a přeložila paní doktorka Vladimíra Grulichová. Vážení posluchači, od bleskových zpráv je to dnes vše. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a také pěkný víkend. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.